Dobré ráno, tady z úžasné chatky Diesel Huts. Já právě čekám na příjezd ratraku, je 2 hodiny a 32 minut a měl by přijet právě za 28 minut. No a musím říct, že nálada je tady taková negativní. Je tady negativní, protože já jsem jediný vzhůru a šlo o to, že vlastně včera mi volal jeden člen z české skupiny, která tady je, Michal, a říkal mi, že víceméně si myslí, že ta celá věc je pro mě nemožná, protože je tam jeden úsek vlastně ve chvíli, kdy už se dostanu do toho sedla, tak potom je tam strašně úzká pěšina a tudíž pravděpodobně to bude pro mě absolutně nemožný to tam vyjít, což je možný, že to bude nemožný. Ano, uznávám, že to je nemožný. A říkal mi, že bych to asi neměl vůbec toho, že bych měl prostě sejít dolů. A jako děkuju, myslel to tak, že prostě, aby se mi něco nestalo, což je pravda, kdybych dělal nějakou blbost a prostě něco riskoval a tak, tak by se mi mohlo něco stát a prostě mohl bych tam klidně chcípnout, takže to je hodně dobrý, ano, je dobrý, že je hodně hezký, že ho tohleto zajímá. Podle všeho tohleto zajímá celou skupinu, aby se mi právě tohleto nestalo. A já teda se budu snažit, aby se mi tohleto nestalo a když dorazím k tomu úseku a shledám ten úsek absolutně nemožným, tak slezu dolů samozřejmě. Nemám zájem tam umřít nebo cokoliv, jen tak prostě. Ale to no. Uvidím, jaký to bude. Pravděpodobně tam bude ten úsek, pravděpodobně ten úsek bude nemožný. Není to prostě o tom, že když vám lidi říkají, že něco je nemožný, že to máte stejně zkusit a udělat tohleto. Ne, ne, ne. Když vám lidi říkají, že je něco nemožný, buď je máte poslechnout, že je to nemožný, anebo se zkusit dostat do té části, která má být nemožná, posoudit, jestli je to nemožný. Ale definitivně neriskovat, prostě neriskovat svůj život jenom kvůli nějakým hovadinám, jako je tohleto. Takže to je přesně to, co hodlám udělat, ale popravdě mám prostě čas, tak proč bych to neskusil, aspoň se tam dostat, aspoň se kouknout tam. Když to nevíde, tak to nevíde, kdyby to vyšlo, tak by to byla bomba. Jak říkám, šance selhání je momentálně 99%, takže no, když tam vůbec nepůjdu, tak šance selhání je 100%, takže víceméně o nic nejde. Takže jsem v sedle, což je někde, kde bych asi měl být. Tamhle mě čeká výstup. Tenhle ten výstup je 200 metrů, říkají, že je to nemožný, já tam nevidím nic nemožného. I kdybych se měl plazit, já vždycky říkám, tyho přelez, přeskoč, podlez, zraď a udej, cokoliv prostě, jakkoliv se tam může dostat. Tady jdou nějaký rusáci veselí. Zamáváme rusáku, rusáci máme zpátky. Super. A za chvilku, to já mám pocit, že za 2 hodiny bych mohl být na vrchol, jestli všechno bude. Super. Mě fotí z nějakých důvodů a tak, to je evidentně to není tak běžný s berlama. Takže, jo, bude to skvělý, zatím jsem nejvíc, co jsem nějaký velký pořád byl. Takže, jo, bude to skvělý, skvělý, skvělý. Hello people, nazdar, takže já už jsem to konečně dokázal. Momentálně jsem na nejvyšší hoře tohoto kontinentu. Není tady nic vyššího. Takže prý, že je to nemožný, takže jestli je to nemožný, tak v tom případě nějak nechám to dělat. No nevím, nějak zajímavě to funguje v rejně. Teďka na mě mluví tady rusák, s kterým jsem tady došel, protože jsem ho potkal. Ale v tuhle tu chvíli je momentálně, schválně koukneme na to, kolik je hodin. V tuhle tu chvíli je 13.18, což znamená, že ta cesta od toho sedla trvala kurva dlouhou dobu. Přes 7 hodin, sakra. Vůbec jsem si to neužil. Raději bych to dvakrát, třikrát šel na postuchovou skály, než na tu debilní horu. Ale jo, jsem tady, je to super. Tady jsou další. Say hi. OK. Já asi půjdu za chvilku dolů, protože hele, teď je tady úplně moc příjemný a zároveň bych rád ještě se jako dostal domů za nějakých rozumných počasových podmínek. Takže asi tak, ještě bych mohl asi aspoň udělat selfie, že jo. Základ, to je to nejdůležitější. Takže dobrý, dokázal jsem to. A dokázali to i tyhle ty. Woohoo, dobrý. Zatím.